Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper. Máme fialový den, takže půjdeme udělat mši. Já jsem opět znovu, jak jinak, a bude to pokračovat i nadále, hrál si jen tak jakože sám. Rozšířil jsem tady pec, takže to je rozšířené, to je větší. To ještě, když jsme tady, tak to tady zahodíme, tak jedno tohle a tu houbu zahodíme tady, ať máme trošku místo. Tak už tam vyrostly zase stromy, já jsem to pokácel, protože jsem potřeboval spoustu dřeva. A to jsem potřeboval přesně na... A my jsme mohli jít pod zemím, ale to nevadí, půjdeme takhle. Nazdar Bishope, ahoj! My jsme potřebovali spoustu dřeva na tady lavice a na svícny. Ono se to... Jsem přesně tušil. Ono se to spotřebovává. Tady jsem to taky trošku tak jako se s tím hrál. Ono se to totiž ty svíčky, co tam jsou, tak... To je asi dobrý je dávat vždycky před mší jako teď, takže jo, máme nový lavice nějaký, tady tři, máme tady nový ty stojany plus ty svíčky, blablabla, uděláme mši a jo, šance na úspěch 100%, paráda. Rád bych pronesl pár slov. Náš kostel je skvělý. Hezké, jo, to bylo hezký. Tady máš. A teď pomodleme se za toto požehnání. Gloria. OK, hezký, jo, super. Paráda. Vaše dary jsou vítány. To snad ani tyho nebudu dělat už. Tak, prostě bomba kázání. Je nezajímavý, že mě ty mniši dávají 2 měďáky, 3 měďáky, 4 měďáky. A přitom v té hře, kterou jsem si hrál už teďka, já už jsem se tak dostal. Tady už jsem v mnoha ohledech dál než tam, v některých jo, v některých ne, ale tam mi dávali jako i 12 měďáků. 8, 9, 10, 12. A ten kostel nebyl, ty lavice tam nebyly, ty svícny tam nebyly. Ta kvalita byla furt ta základní. Neměl jsem jinou mši? Ha. 4 víry, což je docela jako nic moc. Upřímně. 27. To jsem měl tehdy jenom ze 4. Tak, my jsme dostali minule... Počkej, my máme docela dost víry teďka. Můžeme něco... Vy to... Hele, tuk můžeme vyzkoumat, když už jsme tady. Když už jsme tady, tak prozkoumáme tuk, to je docela levný, do toho nebude moc modrých bodíků, ale... Ale jo, nakonec jo, kolik 20, to je hezký. Máme ještě něco, co můžeme za modrou vyměnit, nemáme, ještě jenom za červený. Okej, tak jo. Můžeme ten tuk tady v mísiči zpracovat. Mimochodem, my tuk potřebujeme na svíčky, jo. Z toho jsme dostali zpomalení, roztok zpomalení, OK. Což jsou věci úplně, které nevím, k čemu ještě jsou, ale to nám samozřejmě ta hra neukáže, za to si budeme muset googlit Wikipedii. No, takže tak. A, OK. Já mám tady připraveny 3 prkna, nebo 3 fošiny a 10 krve. Proč? Protože Snake, nebo Hat, nám minule dal úkol přinést mu kbelík krve a 5 zakrvácených hřebíků. No tak kbelík krve můžeme vyrobit. Nevím, jestli se dá najít v té kopce, ale každopádně ho můžeme vyrobit, takže ten máme. Ale já tady nechám i tohle. A to všechno budeme tak nějak potřebovat. Nevím, jestli budeme potřebovat, ale nechám to tady. Protože my teďka půjdeme do té kopky. Co si tak říkám, že jsem možná ten předchozí díl neměl pojmenovávat kopka, ale měl jsem tak pojmenovat tenhle díl.
Ale což. Tak a já jsem si udělal zbroj a udělal jsem si lepší meč, takže bychom měli dávat větší damage. Tady máte 15 pater a co Wikipedie Graveyard Keeperu mi říkala, tak v prvním až třetím by měly být takzvaný jako Iron Maiden, železný pany nebo něco takového a ty z těch by měly padat zakrvácený hřebíky. No když jsem tam šel na streamu, tak se mi nepotkal ani jenom patře, tak... Tady ten boj je takový míň pohádkový než v tom v Stardew Valley. My můžeme dělat spoustu věcí, můžeme tady rozsekávat tyhle rozbitý ty, můžeme rozsekávat tyhle ty věci, všechno tady můžeme rozsekat. Myslím, že inspirace, no všechno to na tohle ne, inspirace třeba z takového Diabla je docela zjevná. Tohle taky, jo, teď si tak říkám hodně, jak se v angličtině říká Diablo-esque. Tak, netopíří křídla se budou hodit, protože z toho se dá dělat papír. Trošku mě zranili, tady máme nějaké slizky. Au, au. Hlavně neplýtvat příliš energií. Keramické misky. Aj, sakra. A už je pozdě. Já jsem na to zapomněl. O, prkínka. Bych si pomalu měl psát všechny ty věci, co tady chci dělat. Jsem potřeboval s biskupem mluvit, aby mi zadal úkol, protože on mi umožní sbírat. On mi zadá úkol dělat nějaký keramický misky a na to potřebujeme jíl a potřebujeme na to písek, že jo, na sklo taky. A teda myslím, že na to potřebujeme písek. Nevím, ale každopádně mám odemknuté možnost sbírat písek tady v té hře. Takže to je určitě velká výhoda. Vezmeme si dort. Jsem si taky navařil něco, abych měl. Nevím úplně, jestli se tady dá něco jako najít, sbírat nebo takhle. Nevím, hele, zkusíme to jenom tak rychle proběhnout. Máme místo? Nemáme místo vůbec, sakra. No, semeno dýně, semeno řepy, to je výborný. O, lala. Ha, co tady necháme? Jsem si nemusel brát ten kbelík krve sebou, že jo? To je... Semeno řepy tady. No, necháme. Aha, ono to bude těžký, protože oni chtějí všichni ke mně. Oni všichni chtějí ke mně. Cibule, čočky, dýně, to jsou zrovna taký stříbrný. Tak zničíme. Fošně zničíme. Stejně budeme muset zničit víc věcí. Keramický žbán, to jsem si chtěl vzít. Tak, teď je možnost, že oni jsou zlatý, a, nebo že jsou stříbrný. To je taky možnost. Já jsem zvědavý, jestli třeba... Au. Oni jsou docela šmejdi ty netopíři, protože oni do vás narážej a mají docela rychlý útok, takže s nima musíte opatrně. To tady úplně nebudu rozbíjet, protože jsem inventář, klasika ve všech RPGčkách, zaplácaný inventář věcma. Tak, pokusíme se dostat co nejrychleji nikam. Tady to není. Teď já nevím, jestli se ty Iron Maidens, jestli se musí nějak jako aktivovat třeba, jestli tady je nějaký mechanismus, kterým se třeba, jo, jestli to je nějaká, nevím, dekorace, já se jí dotknu a ono se z ní stane. Ona na mě začne útočit, ale tamhle vypadá, že je vchod. Nebo východ. Myslím, že by tady měly padat i nějaký lektvary. Tak. Možná kvůli tím lektvarům by stálo za toto. Nejprve musím zabít všechny nepřátelé. Aj, tak rajta. Tak to je bomba. Tak to bude na dlouho.
Dobrá, tak v prvním patře jsem to vybil. A jdeme do druhého. Vám, že tady už by se mohlo... Si nepamatuju, jestli to bylo od třetího. A nebo jestli první až třetí. Tady se děly ale divné věci. Tady se děly ale podivné věci. Au. What's up, Tishmejde? Ah! Hloupý netopír. Našel jsem mimochodem lektvar, takže máme. Jo, tady jsou ty kbelíky krve, jo? To je úplně stejná věc tady. Ale sebrat to nemůžete, takže nevím, předpokládám, že se to jako sbírat nedá. Tady jsou ovšem knihovny a ty se dají prohledávat. Ovšem nevím, jestli se tam dá něco vůbec jako najít třeba. Mám takový pocit, že ty úrovně jsou náhodně generovaný. No, minimálně hra od hry asi určitě. To je chodba. Au. Tak pojď. Pobijeme, zkusíme to proběhnout, pobít všechny nepřátele, které najdeme a dostat se co nejrychleji do dalšího levelu. A uvidíme, zdali pak se tam nachází ta, po které toužíme. Au, za 6? Oni jsou asi drsnější tady. Je to pejři. Double kill. OK. Hello. Výborně. Našli jsme lektvar, to se hodí. Počkej, byl tady chodba. Samozřejmě, že tady byla chodba. Prkínka. Nejhorší, že člověk nemá ani mapu, si to musí pamatovat. Ale my se tady máme, to vypadá jako další vchod. Musíme nalákat netopejra. Tak. Tak. Paráda. Budeme mít tolik želé, že nebudeme vidět, co s ním. A tady máme další. Ale musím skutečně říct, že to ovládání toho boje tady je mnohem lepší než ve Stardew Valley. Tam mě to absolutně nesedělo. Je možný, že někomu to vyhovovalo, že to nebylo tak špatný. Mám takový pocit, že se to dá hrát i na ovladači. Nevím jak tohle asi taky, že jo? A Stardew Valley asi jo, a že... No vzhledem k tomu, že to je na PlayStationu, nebo na Xboxu, nebo na čem to je, na Xboxu, že jo? Tak asi určitě se dá hrát na ovladači, ale... Jo. Mě ten souboj tam nevyhovoval tak, jak byl udělaný. Ten pohyb vůbec byl takový divnej. Tady je to hodně podobný a přitom mnohem lepší. Jaj, neříkejte, že musím mít zpátky. No tak jo, tak jdeme zabíjet. Tak jdeme zase zabíjet. No jeden je to, no dobře, jich tady víc. Au. Ten je nějaký dotěrnej tenhle ten parchant. Šrot se bude hodit, šrot se hodí. Z toho se pak může dělat železo, ale potřebujete ho mnohem víc. No. Tak hurá do třetí úrovně. Ale mám takový... Oh, tady jsou noví nepřátelé. Zajímavé. Aj, one shot, one kill. Ale jsou takový... Taky nebezpečnější. A začíná mi lehce docházet energie a hlavně život. Takže doufám, že to projdeme. Oj, tady začíná být víc. Pokládám, že se dají vyrábět ty lektvary. Hohoho, to byl nějaký triple kill nebo něco takového. Pojď za mnou.
slisko. Tak, akorát mi dochází fakt řádně. Au. Tak tohle bude. Dobře, já. Au. Dochází mi silně energie. Necháme si... oni dávají za 8. To není dobré. au. Tak. Počkej, zkusíme to tady rozbít. Už se mi chce spát navíc. To nejde. Myslím, že nebude. Už jsem se netrefil. Už nemáme tolik energie, abych si mohl dovolit. No. Jo, tak to bude zajímavé. Je dost... Ona posunula tu slisku? Nebo ona? Ten netopér? Au. Ten je trošku... ten dosah meče je daleko menší, než si myslím. Tohle asi úplně nemá cenu riskovat, už možná. Protože sice jsme asi nesmrtelný, ale jo, no. Dobrá, tak jo, tak jdeme zpátky. Tak jsme se moc daleko nedostali. To bude chtít zlepšit naše bojové schopnosti. A pokusit se dostat se dál příště. Vezmeme poslední zbytky energie. Jo, a ono vás to hodí ne opatrovejš, ale rovno na začátek. Tak to je zajímavý, to není špatný. Se docela hodí. Dobrá, no takže to bude vyžadovat od nás daleko větší přípravu na takovýto souboj v kopce. Mnohem více jídla sebou na energii a hodně dortů. Co se můžeme dát? Jsem měl nechat ten kbelík krve v tom tady. V tom tady. A můžeme dělat nějaký dort nebo něco? Nemůžeme, nemáme bobule a nemáme med, tak to je výborný. A zeleninu jsem se ještě nenaučil dělat, že jo? Nemáme ani dřevo. Dřeva máme tady dost. Sem dáme... pravděpodobně tyto věci. Jo, žele jsem to měl nechat do prkínka. To není žele, doktore, tohle je žele. Žele bychom si mohli udělat, a to potřebuje tu šťávu, ne? Tak. S tím se teďka úplně nebudeme párat. Tady s touhle srandou. Tam budeme muset, ježiš, tady už nám to zase vyrostlo, no tak to je skvělý taky. Sem dáme semena. Tato, protože... ta jsou... nová, ta už se sem nevlezou a já budu moc pak prodat nějaký ještě mrkev, budu moc prodat možná. No co sklidíme, ale teď budeme spinkat. Jo, tak. A já si pak budu muset podívat ještě na nějaký technologie, co budeme moc, máme docela dost bodíků, tak budeme muset vybrat něco, co nám bude hodit, co budeme potřebovat. Já hlavně potřebuji ten úkol od toho biskupa, který jsem zapomněl. Jsem myslel, že udělám. Neudělal jsem. A hele, vstáň, nepotřebuji se zase tak léčit. Plný energie jsi, tak to je dobře. My tady máme tohle, to dáme sem, tady přidáme tohle. Protože já nemůžu úplně, jabka můžeme dělat, tak uděláme pečený jabka aspoň. Co? Půjdem prodat nějaký ty. Budeme aspoň takhle, aspoň něco, ať se dělá. Budeme prodat, třeba potřebuji nakoupit. Med nasbírat, nakoupit, co tam bylo.
se nepodívám už. Mlíko? Ne, bobule, bobule, blbnu. OK. Vezmeme tedy 50 mrkví, ty prodáme. A sbíráme tady houby. Se hodí ty pečený houby. Jsou, dají se s nás sbírat než jabka. A přidávají o něco málo víc energie. No s nás, jako ono jich je míň, že jo, jakoby z toho sběru, ale máte je okolo sebe, takže nemusíte pro jabka chodit někam až do prkínka. Někam za astrologem, mimochodem za dva dny astrolog tam taky potřebujeme, mu potřebujeme donést ten deník, který mám naštěstí u sebe. No, a co tady potřebujeme? Pokročilá alchymie. Já se nemůžu pohybovat, když stojím. Jo. Tohle, to, kde vyrobím, to je na tom stole. Místo výroby stůl, stůl 2. OK, a to... krematorium můžeme. Kremace. To je úplně, nevím, jestli vymýšlení příběhu teďka má cedu za 25 modrých, to je docela dost. Zahradničení. Já jsem si vzal pěstování hroznů, takže to rozjedeme. Zkusíme to rozjet. Domestikace včel 30 a 50. To by nebylo možná špatný. A vaření piva. Tady máme rozený kovář. To myslím, že je energie, ne tyhle ty perky, myslím, že jo. Tady jsem naposledy dělal tyhle ty upgrade, tak to asi úplně nebudeme hrotit teďka. Když to tady... Potřebujeme asi tohle, potřebujeme dřevo nabrat. Jo, vezmem tohle. A vzácné kovy. Já potřebuji tohle odemknout, na to potřebuji toho biskupa. Rozený kovář se nám teda uzamkl, to je jasný. Mistr sběrač, můžeš z ní připravit opravdu speciální pokrm, nebo by tě také mohla zabít. To je super, hele. Z malých rostlin keřů toho sbíráš víc. To je dobrý, ale... Vezmeme tohle. A... Novinář. Zkuši dát dohromady poskládat z nich příběhy někdy. Někdy na příběhy narazíš rovnou během dialogů. OK, to nám dá rovnou jako příběhy. Cena víry, kardinál. A tohle taky potřebujeme rozjet asi pořádně, tak to zainvestujeme do tohohle. Tak, nazdar. Dobrá, už je zase večer, to je hezký, to jsme to tady prostáli v poli. Tady u nich bych měl mít už odemknutou druhou úroveň, konečně. Jasně, ne. Obchodovat, tak, výborně. Prodáme tohle a nakoupíme něco. I třetí úroveň. Třetí úroveň. Co nakoupíme? Semena čočky. Je čočka? To je čočka. Stříbrná semena čočky. Kdybych já si tak zjistil, že jo, kolik jsem jich měl. Koupíme, a on toho moc nemá, to koupíme všechno, hele. On to zase to tolik nestojí. Tak. OK, tohle nebudeme kupovat. Nebo taky koupíme? Taky koupíme. Tak jo. Dobrá, my stejně nepotřebujeme dýni pro tu, pro, jak se jmenuje? Kloto? Stříbrnou kvalitu. Dýni stříbrné kvality, tak to jí pak zaneseme, až vypěstujeme. Budeme muset rozšířit polelány, všechno. A já jsem tady prošel samozřejmě tu... ten úl. Jeden je tady. Vezmeme asi cestou zpátky. Tady si sbíráme. Tak, dva medu. Nic moc. Máme místo vůbec? Já nemám místo. To je skvělý. Tak to je bomba. A proč jsem tam vůbec šel? Jenom nakoupit a se sbírat? A dobrý. Tak nic, no. Tak k... Bobule, já nemám na... Jo, mám bobule, dobré. V pořádku, to jsem potřeboval, takže... Bobule, a ještě by tady měl být jeden úl někde kousek, ten je vejš. Vejš je, jo, ten je tady u kameníka.
a tam jsou ještě bobule, tak k těm se vrátíme. Dobrá, takže to posuneme. To se posuneme trošku. Budeme mít dýni pro Kloto. Deník zaneseme astrologovi. A s biskupem si dáme, mi dá úkol novej na ty misky. A pro Snakea máme kbelík teda, ale nemáme ty hřebíky. Ty hřebíky budou vyžadovat trošku lepší přípravu na náš výlet do kopky. A budeme muset hodně vařit, takže to bude vyžadovat celkem hraní mimo natáčení. Takže to je... No. To je na dlouho. Tak, tohle semena dáme všechna sem. Výborně. Výborně, tohle si sklidím pak. A... Sem chci něco dát. Ty... Jablíčka, ty máme takhle. Sem. A tohle sem, tohle sem, tohle sem, tohle sem. Ty křídla zaneseme dolů, do sklepa. A výborně, můžeme... nám chybí jedna, tak aspoň dva dorty. Dobrá, tak. A sem zaneseme křídla. Z těch křídel oni se dá dělat... Se dá dělat papír, že jo? Počkej, a to můžeme dát rovnou do tohohle. Proč níži? Tak. My co tady můžeme dělat? My můžeme dělat čistý papír, který nám dává vědu, my můžeme dělat papír z vepřové kůže pomocí těch křídel netopířích. Můžeme dělat z prasečí kůže, papír z vepřové kůže a stejně tak z lidské kůže můžeme dělat papír, který uvedenou kůže. Takže, tak. Hele, počkej, já nemám žádnou kůži. No a já budu potřebovat pak udělat inkoust. A na inkoust potřebujeme černou barvu. A na místo výroby potřebujeme alchymistický pracovní stůl. Kostelní pracovní stůl. A na alchymistický pracovní stůl potřebujeme pokročilé baňky. A pokročilé baňky vyfoukáme v peci a my potřebujeme na ně prvé baňky, jako baňky a pak pokročilé baňky, protože baňky máme... Tyhle máme a pak budeme potřebovat tohle a to vyrobíme v peci 2 a 3. Dobrá, no tohle už umíme, takže si budeme moct vyrobit výzkumný stůl. Ale umíme to až po tom, co nám biskup dá ten úkol. Tohle je alchymistický mlýnek, potřebujeme vybroušenou kostku kamene, kterou najdeme až zde. To můžeme odemknout, až budeme mít bodíky, ale je to drahý jako... Bleh. Tak, teďka... Teď bych tady měl mít snad nějaké tělo. Ano. Ale myslím si, že už tam není kůže. Není. Kost můžeme vzít. A můžeme ji... Maso nemám. A v podstatě můžeme zpracovat všechno, že jo, protože potřebujeme tak nějak všechno z toho, stejně všechno se bude na něco hodit. Ta mrtvola stejně nebyla kdo ví jaká hezká, tak ji můžeme takhle plně zpracovat. Nevím, jestli je úplně, vezmeme tělo, protože budeme potřebovat místo na další, já tam ještě nemám vytvořený ten vozíček nebo to místo na další tělo, které nám vytvoří vlastně dva sloty a budeme moci skladovat více mrtvol tímto způsobem. A můžu jít tady má. Já nevím, jestli má vůbec se jako zkrášlovat ten hřbitov nějakým způsobem. Když mi to třeba nezadá nějaký jouda, abych to teda zkrášloval. Vezmeme tohle a uvidíme, kolik co stojí. Kost by mohla být za jedno. Kost je za jedno, ovšem maso je taky za jedno, výborně. Srdce je za tři, střeva za tři, lepka za jedno. Tak dáme kosti, tak dáme všechno. Kosti
maso a paráda a lepku. Já nemám energii. Dává jenom 6 jabko. Velice slabé, za 40. Teda jako za 20 bodíků máme 40 a ještě lepku. Lepka s tou nejde dělat nic, respektive ji nejde rozložit, ale můžete jí s ní vyzdobit tu kopku, nebo ten vchod do kopky. Mozek můžeme rozmlít, ale nemůžeme srdce ani tohle, jo, zajímavé. Dobře, my to nemáme dokončený ten výzkum, ale jo, okej. Necháme tady zatím, si to někdy odnesu asi. Na ty svíčky já potřebuju... Máme dva typy svíček, liší se v něčím asi ne, co? Jenom v tom, že tady potřebujeme bílou barvu. Možná jako, že bílá, možná je dražší. Nebo možná má víc jako víry, dává. Nebo kvality pro ten kostel. Ale potřebujeme tuk a potřebujeme včelí vosk, no. To je velice nedostupné zboží. Spíš bude jednodušší pomocí Simple Partu vytvořit další nějaký stojany nebo svícny nebo podobné ptákoviny. A zde máme ještě vytvořený život, roztok a zpomalení roztok. Ne. Jo, a já jsem se chtěl podívat, kde já můžu... To je výzkumný stůl. Ale mrtvola. To je stůl. To je stůl. Tohle potřebuju. 8 fošen, 8 řebíků. To si ještě uděláme. Ale vezmeme tu mrtvolu, to můžeme tady obejít. Ona je dole hnedka. Že nebudeme muset jít ven naštěstí. 8 fošen, 8 řebíků. OK. Doufám, že tam něco mám, že to nebudu muset dělat od začátku. Určitě tam nemám všechno. To si myslím, že... Jsem si celkem jistý. Upáváme se na tom. Ale rychlejší je teďka vyjít odsaď. A vzít to sem. Takže 8 fošen máme 6. A 8 hřebíků máme 2. Takže 6 hřebíků. A výborně, to se hodí. A 2 fošny. Jo, počkej. A on to žere energii strašně. A já na to nebudu mít. A já na to nemám. A já nechci plejtovat ale dort. A to je blbé. To je hodně blbé. A já nemůžu něco rychle tady jako ukuchtit. Můžu. Žele. Ne, červené žele uděláme, to potřebuje ten juice, bude lepší. Jo, teď já na to potřebuji energii, blbče. No nic, tak jo, tak použijeme dort. OK, necháme tam tohle. Ach jo. Nic, dort si uděláme jindy ještě. Dort se bude hodit na tu výpravu, ale stejně mi ještě dlouho nepůjdeme. Ne, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Tak, 8 řebíků, 8 fošen a... Mám nějaký simple party? A nemám. Kašlem na to. A jo, stůl. Tak. Jdeme. Jdeme. Budu potřebovat hodně těch, toho jídla na tu energii, abychom tam přežili dlouho, protože život mi postupně že ubývá, ale můžu najít ty lektvary rozbíjením různých těch předmětů tam, ale na to potřebuju samozřejmě energii. A tý jsem měl nedostatek. A okay, kde to máme? Tady to máme. Tak stůl, kde budeme písat ty naše příběhy. Třeba tady v rohu, pod tou loučí. Bude ideální místečko. Tak.
No stejně bychom potřebovali, jo, vlastně to se nemusí. OK, tak, my můžeme, co se tady děje? Tak, my máme příběh nějaký, potřebujeme pero inkoust a potřebujeme čistý papír. Potřebujeme pero inkoust. Máme zničenou knihu a na to potřebujeme písek, z toho dostaneme čistý papír a můžeme dělat letáčky, ale na to potřebujeme pero a inkoust. A pero a inkoust vyrobíme zde pomocí pírka, to získáme ve vesnici a inkoustu. A inkoust vyrobíme pomocí baněk, který si budeme moct vyrobit potom, co dostaneme tak quest od toho biskupa, a vody a černé barvy. Ale černá barva se dělá v alchymistickém pracovním stole a na alchymistický pracovní stůl já potřebuju pokročilé baňky, takže opět jsme u toho, že zásadní věcí je teďka biskup a ten jeho úkol na tu keramiku a na to těžení písku a bla, jinak se nepohneme dál. Takže to nás čeká příště. Teď vyrazíme za astrologem. Půjdeme si schrupnout, sice nepotřebujeme doplnit energii, ale já to potřebuju. Co? Já to potřebuju tu hru uložit. Jenom to takhle v rychlosti dáme a tímto pro dnešek zakončíme. Já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.